Ahoj, zdraví vás King u dalšího dílu ze série Subnautica 2. Máme tu 15. A minule jsem slíbil, že už se nestane, abyste o něco přišli. Já vlastně teďka se připojím do hry. Je to, teďka jsem vlastně sestříhal 14. Budu pokračovat v té 15. A budu pokračovat tím stylem, že budu nahrávat, ale budu hledat jenom materiály a suroviny a jenom tý 15, který na začátku uvidíte, kdyby se dělo něco mimořádného. Takže ještě nereaguju na vaše komentáře, nevím, co budete psát, takže tady jsme a pak uvidíme, co se bude dít při tom hledání těch věcí. Tam dole jsme měli to rameno, jdeme pro něj. A to jsem předtím přehlíd, ale tady nic není, takže přehlédnutí se omlouvá. Tady je PDAčko. Jsou zase zatím nepodstatné pro mě věci. Tohle to máme. Tady je další rameno, tam se nadechneme. Třeba získat čas. Tady bych to považoval za ukončený. Tady jdu hodně do rizika teda. Ale nedá se nic dělat. Musím se sem ještě vrátit. Mě došla se baterka v nejméně vhodný čas, jako vždy. A zase je to na hraně. Prosím, lahev. Čelovka, dobrý. Tak tuhle jeskyni považuji za ukončenou. Této části. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. O, pozor, nutno vyřezat otvor. V řezačku nemám, tak to se sem budu muset stejně vrátit. Ale aspoň víme. Jinak teda já už to tady považuji kompletně za prolezlý. To je jenom titán. Tak a máme to nejdůležitější další věc. Super. Já Tatar se musím vrátit, já jsem hňup. Teď tady byla ta řezačka, ne? Teď se mi to došlo, že jsem ji tam viděl, no jasně. Já jsem pitomej. Já jsem tak přemýšlel nad tím, že bude mít řezačku. No jo. No jo. Teda ještě, že to by zase bylo v komentářích. Jo, jo, já vím. Díky za informaci. No, já si myslím, že už to tady máme prolezlý. Skrz na skrz. Víme, že se sem vrátit musíme. Teplný čerpadlo už, myslím, mám. Jo. No a tím důl považuji za uzavřenou záležitost s tím, že se sem pak vrátím, až budu mít řezačku. A když se kouknete dobře, tak mě teďka trápí jedna jediná věc. Já si tady ještě něco uložím, ještě si tady projdu ty plošiny, kdyby tu něco bylo zajímavého. Ale potřebuju vodu, akutně, nutně.
Už tě mám u sebe. No a jsme doma. A s tou vodou opravdu to bylo na hraně. Doufám, že mám. Nazdar. Samozřejmě, že nemám. Ale vadí. Já jsem se nakonec rozhodl, že ta 15 bude vyloženě o tom střihovém, co jsem prozkoumal ten důl, a protože jste se ještě neměli možnost vyjádřit tý 14, tak jsem se rozhodl, že dneska to vezmeme budovatelsky, že budeme stavět věci, které už můžeme stavět, a hlavně budeme si vyrábět, já už jsem si to předpřipravil, Ježíši Kriste, já jsem hňup. Já mám dneska opravdu svůj den. No, tak. Ach jo. Ne, vždycky se daří. Já jsem totiž zjistil, že mám materiál, že můžu udělat tohle. Našeho miláčka. Máme ho tady. Pojď, kluku. Pojď k mamince, nebo spíš k tatínkovi. No kam mi to padáš? Ale no tak. Doufám, že tady se nic nezměnilo. No nazdar. Je, z toho mám radost. Oh. Máme nádhernou hloubku 400 metrů, takže zase o něco malinko jsme dál. Tak teďka doufám, že budeš super. Bomba. Tak to jsme se hodně pohnuli. To jsme se hodně pohnuli. Teďka mám já u sebe ještě nějaký, jo, mám. Takže já se musím vrátit zpátky s touhle cestou. A budu muset vyrobit ti to tady trošičku jinak. Furt bojuju s tou vodou, už mě to nebaví, furt mám problémy. Dobrý, pojď, já si tě tady očišu. Aha, plný inventář, to vyřešíme, to není problém. Super, jsme tady. Já bych si měl udělat výstuhu. Já si musím vzít titany do prčic. Titány, titány. Počkejte, já mám ještě. Já mám taky to ovoce u sebe. To si naspeme sem. Budeme pomalu listě likvidovat. Vezmeme si titány. Vezmeme si litium. A uděláme si pár věcí ještě. Já bych si mohl udělat. Mám tady monitorovací místnost, mám tady kontrolní místnost a tvrzené sklo. Jasně, jenže tam potřebuji si jenom diamant a sklo na to tvrzený. Diamantu mám teďka, jo, ještě olovo, no s tím olovem bojuju. Olovo je prostě moje smrt. Vyplejtvám ho, nedá se nic dělat. Něco musíme udělat. Diamanty a sklad, ty asi nebudu mít, ty si budu muset udělat, ale to není problém. A co tam bylo, diamanty. Děláme si dvě tvrzený skla. Nejdřív normální. Pak dvě tvrzený. Ať se někam pohnem už. Tak. To můžu dělat.
jak to vymyslet, protože ono se to špatně tady staví, samozřejmě mělčině, mám nad hlavou kryv, všechno překáží. A je to asi nepůjde prodloužit tenhle. Ne? Super. A teďka mám pevnost 1, takže já potřebuju si tady udělat výstuhu, minimálně jednu. Uděláme výstuhu 8, udělám, jo, vždycky jsem byl zvyklý to dávat znova. Udělám druhou, abych to měl pevný. Abych na to nemusel myslet. 15, výborně. To bychom měli další pokrok, co máme u sebe. Tohle, tohle, tohle. Tak, ta voda mě fakt štve. Výborně, takže bychom si mohli udělat nějaký okna. Koukneme se na ty další věci. Já už myslím, ale nemám ani korály, takže já budu muset korály sehnat. OK. Tady k monitorovací místnosti mě stačí titany měděný a vzorek plochýho korálu. Nemůžu. Vylepšená elektrikářská sada sklo. Vylepšená elektrikářská sada sklo. Ty sady udělám dvě, abych si jednu udělal na sklad. Já jsem si vzal o jednu míň. Stejně budu potřebovat počítačový typ, to znamená, že jsem opět nahraný. Opět jsme nahraný, jak zákon káže, protože. Ale to je síra, lithium tady. Tak a já pak ještě co potřebuju akutně, abych si mohl vylepšovat tohle to ještě, to bychom mohli udělat, to vůbec nevím, co to je. Jontovou krychli máme. Ať se někam pohneme, si tady přečtu ještě tohle, dobrý. Jontová krychle a ingo, to máme. Dáme si to někde tady, zatím nevím, co to je. K čemu je to dobrý? This hybrid technology allows for the recycling of natural resource components without rinsing and sorting them into bins first. Tak počkejte, co bychom vyzkoušeli? Nechápu, nerozumím. To je jenom jako odpadkový koš, takový lepší. Aha. No tak klidně můžete do komentářů napsat, čemu mi tohle je dobrý. Nechápu, ale normálně bych na to přišel a teďka to zkoumat nebudu, bych se snažil. Ne, že bych na to přišel, hodně velký sebevědomí. Snažil bych se na to přijít z vlastních zdrojů. Ohohoho. Takže to máme, tohle to máme, to máme, to máme, to máme, to máme. To jsme všechno zkoušeli. Tohle to jsou takové nepodstatné věci. To máme, tohle nemáme. Zase počítačový. Takže jdeme na korály, nedá se nic dělat. To je teďka akutně, co potřebujeme. A 55 to by mělo stačit.
Děláme experiment 108, 135 a počkám, kolik vteřin bude trvat, než se ta kytka obnoví. Bylo 135. A 95, to znamená 40 vteřin. OK, čekejte, tak 40 vteřin a 20 vám to dá. Takže se dá celkem využít ta kytka, když máme plný stav i několikrát dokola. Korály máme nazbíraný, něco malinko olova, to olovo teda je vzácný. V těch výčinecích, tak jsem zvědavej. Tak to je na čtvrtý pokus, třikrát jsem měl titan. I am picking up the signature of an important item belonging to my people. I will share its location. Okay. Signal location uploaded to PDA. Takže máme další souřadnice, teď když hledám materiál, abych mohl budovat základnu. Super, no. Ale jo, dobrý, nestěžuju si. Těch signálů už bude požehnaně teda. A pozor. 200 metrů. Jo, tady už jsem byl. A už se tady motám dokola, tak už nevím, kde, co, jak, nač, proč. Dobrý, tohle potřebuju. S tou vodou jsem fakt na štíru. Nazdár, takže máme první plnou várku, tak si to rozložíme a pak budeme pokračovat. Dvakrát nic, zlato, korál, titan, pětkrát. To máme monitorovací místnost. Jdem na to. Monitorovací místnost, výborně, budeme mít další věc postavenou. Ano, děkujeme. No a teďka bychom mohli jít na kontrolní místnost. To nevím, co je, to neznám. Tak si jdeme pro matroš. Sam vedle to asi nepůjde, koukám, ale zkusíme to. Taky ne. Tady ne. Aha, bude problém. Kam s tím? Nebo kudy? Tak co? In the control room, you can change base lighting and colors, rename your base, and see information about power and structural integrity. But not the integrity of societal power structures. Jsou mi novinky. Dobře, tu místnost známe dobře, ale co neznáme, je ta druhá. Oh.
moment. To stojí k bližšímu. Aha. Dobře. Zatím nebudu nic dělat. Jo, tady to takhle vidíme, jak to je. Tak to je dobře udělaný, to je hezky udělaný. Energie, jasný. Integrita pláště 10, výborný. Čas, super. Ovšem ne reálnej. Dobře. Tím si zatím hrát nebudu. Jdeme se podívat, dneska budeme. Jdeme se podívat dál, co nás čeká. Takže tady máme tu místnost. Tady máme příchod. Jasně, a tam dobrý, abych se tu začal orientovat. Ještě by to chtělo nějaký skla. Nemám rád. Trošku si to tady zpestříme. Dobrý. No a já si tady budu něco. Snad už to teďka půjde, protože jsem si připravil materiál na tohle. Tomu prvnímu mi to, teď mi to jde připojit, předtím mi to nešlo. Super, doufám, že to neskazí. Tyjo, není celkem nula, tak to je na hraně. To bych si měl rychle udělat nějakou výstuhu teda. A potřebuji taky udělat další vlez do toho. No. Zajímavě to vypadá. Lithium máme, to není problém. Proč tady mám stříbra? Tak, lithium máme. Stříbro si hodím sem. Musíme to někde vystužit pořádně. To někde výstuhu nedáme, koukneme se zvenčí. Ale výstuhy bychom mohli dát, počkejte. Tohle je taková jenom průchozí. Tady si dám takhle dvě. A jo, už jsem se lek. Jo, to je v okno. Já jsem blbej. Dobrý. Už máme zase 7. Tak, bomba. On se jaký blbec mohl vzít už ty věci na to udělat si ten průlez, křemen stačí. Tak se tam ještě vrátím. A to začíná být trošku divoký. Nejhorší je to, že vždycky člověk neví u těch her, co mu to všechno nabídne, kam až bude moct stavět, co všechno bude muset potřebovat stavět. Takže vždycky ta první hra je taková spíš pokus omyl z mýho pohledu. My jsme nemuseli vždycky plavat až to tak. A teďka jak funguješ ty? Na jakém principu? Aha, tady se už plave. Takže se do toho vplouvá. Asi. To vyzkoušíme. To je hezky udělaný. Ha, ha, ha. Jo. Připadá, ale to uvidíme. Pokus omyl. Čekajte, to musím. Teď už bych si postavil tu bejsku malinko ve větší hloubce. Tam to je točivý, tady je nějaký připojení, není. To se k tomu jako přicucne, nebo já teďka nevím. No jasně.
Aha, že ta roura připadala malá. Hezky. Jo, takhle. Tak to mají dobře vymyšlený. No to je peckózní. Tak tohle to je fakt... Ježíš Maria. Já to pojmenuju... Když prcek, no prcka jsme měli v jednice, ale to takhle uděláme. Už to bude pro mě na věky věku prcek, i když to bude nějaká housenka spíš. Ale to se mi líbí, to už se nejde zavřít, už tak až tady. Taky ne. Nevadí. To se mně hodně líbí. To mají fakt hodně pěkně udělaný. K sakru. Tyjo, tak tohle je pecka. Tohle fakt můžu, takovýhle věci. Říkám, už bych tu bejsku stavěl úplně jinak, napojil bych to, ale nechci to, nebudu to předělávat, každý máme nějakou představu. Ale říkám, tohle je... Pardon. Tak. Úplně z toho škytala. Takže, co se týče tělen těch věcí, já si pak vyměním ty chodby zaskleněný, aby jsme tam pěkně viděli. Ale dá se říct, že tohle všechno máme, to jsme dohnali. Máme to všechno postavené. Samozřejmě nemáme to vylepšené, nemáme to nastavené, ale máme to hotové. Nemám přenašeč energie, ale nevím, jak tady daleko, to asi dělat nebudu tady. Světlo zatím taky ne, venkovní záhony máme, to máme. Tohle máme, tohle nemám. Další počítačový čip. OK, jestli ještě na to mám věci. Tak, materiál jsme si vyrobili, teď se tady zase v tom nezabloudit, vyznat se v tom. Já budu potřebovat, ale to by mělo jít tady teda. Takže to máme další věc, takže si budeme moct vylepšovat věci. Syntetická vlákna. My jsme potřebovali zvětšit hloubku. Drapák na laně ten nemáme, tohle to vrtací pás, že už bychom mohli, ale tam je tak netrápí, já potřebuji na ty hloubky ten drapák, když nemáme posílený trysek. A to taky nemáme, takže to je pěkně maléru. Ale projdeme si to, to máme. Tohle už máme taky. A ta je z těch důležitých věcí, nebo co bychom potřebovali, máme taky. Takže to bychom měli. To projdeme všechno. Tohle jsme si všechno už dělali. To jsme dělali. Kvetoucí výtrus, to nemáme. Dvakrát a stužkovník. Nemám chemii. Tady. Já mám to. Stužkovníky ty vezmeme. Děláme si to hnedka dvakrát. Vidíte, jestli nám to zase něco co umožní vyrábět. Ale rubín a kousek spirálového znášedla. Rubín a kousek znášedla. Tak pozor, hneme se. Pecka. Máme. Ploutve máme. Tohle jsem nechtěl, bo říkal jsem, že si udělám kompas zatím. Čelovku si dělat nemůžeme ani náhodou. Termosku my si máme. To jsem ještě nepoužíval. Tohle zatím jsem nedělal. Laserová řezačka, to musíme udělat.
tvrzené sklo a rubín a syntetická vlákna. Tvrzené sklo, rubín, to bychom čistě teoreticky... No a ještě si vezmeme 3 rubíny. A já můžu, ale vždycky se rozeběhnu, až opatrovej se musíš rozeběhnout, tam ne, tamhle. Stačí, hotovo a šup, kolik budeme mít ten ponor? 700 metrů, bomba. Tak to bychom měli další věc, hotovou. Dělat to nemůžu, protože já už nemám zase, už jsem vyčerpal. Jo, mám ještě korály, tak sorry, to se omlouvám. Teď jsem málem uvedl nepravou informaci. Zlato a mědění drát bych ještě měl dát taky dohromady, ale už se začínáme s tím materiálem hodně dostávat do komplikací. Takže čip, pojď sem, čipe. Chip. A vylepšená elektrikářská sada, jasně. Stříbro bych měl mít, tady asi nemám, a teda tady nemám určitě, ale mám stříbro. To bych měl mít dost. Takže to je asi poslední věc, kterou jsme ještě schopni udělat. To je hezký, že to máme u sebe. Fajn. To mám někde položit, asi jo. Aha. Dobrý je, že nevím, co s tím mám dělat. To je jako, mám takhle. To se dává do skřínky? Nerozumím tomu, ještě to zkusím víc tím ven, jestli to něco udělá. Teď nemám úplně představu o využití toho. Ale jestli předpokládám, když to budu mít někde na druhém konci biomu a budu mít tady věci a tam budu mít skřínku taky, tak si budu moct tam ty skřínky brát věci sem. Tak to chápu, jestli to chápu blbě. No jo, to jsem ti chyběl, holka, dlouho jsem tady nebyl. Chápu, se mi to nekazí. No a to je zase opět všechno, ještě se nakrmíme, jsme měli ještě jedno, jsme měli 100%, všechno. Můžeme to uložiti a můžu se s váma rozloučiti. Tímto vlastně ve své podstatě talenta 15 je přetočená, protože 14 uvidíte cirka zhruba asi za 6 hodin nejdřív. Ale jak jste viděli, já jsem tady nedělal nic zásadního, hlavně jsme dohnali kompletní výstavbu, všechno. Takže příští díl, počkám, co bude v komentářích a máme tam 4 hlášení, 4 signály, pojedeme je obeplout prckem, jestli se k tím dostaneme do hloubky, koukneme se, jak je to hluboko, když tam bychom potom vyrazili tím naším golemem. Mám to dneska všechno, přežili jsme opět další den v nehostinném prostředí. Já vám všem moc děkuju za sledování, mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.